Dobrý den, takže mám tady zase další díl hry No One Survived a já jsem si tady za kamerou, no už máme čas zase pokročil, máme 9. den, protože já jsem si tady něco stavěl a já jsem si tady začal stavět další patro. No už to skoro mám, ale říkal jsem si, že si zajedu zase na nějakou výpravu. Tak, máme za sebou, máme všechno, já jsem si tady nakrácel, nazbíral materiál. Jinak ty kameny tady venku, co se tady všude válej, se tu vlastně respawnujou. Dokonce se respawnujou ty kameny, jako ty skály, které můžete rozmátit. No, oni se mi začali dáme zase holi, jak vidíte, jak zase tady zmizel les. Nechávám tady takový tady ty menší stromy, nejsem si jistý, jestli rostou nebo nerostou, ale zatím mi to nepřipadá, že tamhle ty dva jsou určitě furt stejně velký. Takže jako stromy tady asi zpátky neporostou, jak to tak vypadá. Takže já jsem si řekl, že dneska zajedu nějakou výpravu. Zajedu nejdřív sem. A pak se asi zajedeme podívat sem na tu policejní stanici, protože mám pocit, že tam jsem ještě furt nebyl. Tak trošku jsem si upravil auto. To sice zavírat nemusím, ale no tak jakože to tady beru vážně. No se vlastně nic nestane, když to necháte otevřený. No, že klacky, kameny, furt se vám to tady prostě dokola. Tam mám pocit, že když to pozbíráte, restartnete hru, takže to tam máte zpátky. Zajedeme podívat tady nejdřív k tomu obchodníkovi. Já tam mám jeden baťoch plný věcma, který můžu vyměnit. Se nebudu říkat prodat, když tady nic neprodáváme, ale můžeme je vyměnit, ty věci. Tak. A ty závody. Vždycky. A když se tady kouknu k tomu obchodníkovi, co tady má. Ty to taky bereš vážně. Tak, jo, nechci si vyměnit ten baťoch. O, ty ještě ví, který to je. Prčic, napomínám. Jo, je to on. Takže, nahodím na zem. Si nasadím. Hodíme, co seženem. Hodíme. Jo, jsou všechny prázdní, takže to je jedno. Mám obchodovat, hele, co tu mají. Adrenalin, ten zrovna nepotřebujeme. Penicilin potřebujeme, že jo? Penicilin potřebujeme. Tak, já ti tady takhle něco hážu. Tak, jsme si koupili rovnou tohle, když to tady mají. Když nás to bude stát. 150, ale prodám aspoň tohle z toho všechno. Zabírá akorát místo. No, vyšlo. Kolik jich tady má. A i tohle tu baterku. Sice baterek mám moře, ale tohle to jsou takový ty lepší. Ještě ne. Máme tady tu helmu. Jo, co to moc nedáváte? 308, 550, jo. To si tam vrazím jeden ten kvér. Taky ne, jo. I to ještě nestačí, jo. Je krásno, to je drahý nějaký. To tady, když tam dám tohle, tak je to moc. Zkusím vyházet úplně všechno, co tady mám. A uvidíme, jaký obchod uzavřeme. Tak, vyjde se tam ještě jedno dole? Ne. To tam nevyjde. Baterka. Baterku nám dá.
To tak asi tak všechno. Musí 33 a 690. Adrenalin to nějak nechci, lékárničku nechci. Kolik mi... Počkej, ještě tam hodím tohle. Jo, tak to opravdu to nemáme. Baterku máme, takže ji vezmeme. Já to platím. Všechno vyšlo do baťohu, nebo to vypadalo. Mě docela zajímalo, kde to je. Jo, ten je tady, kupoval jsem dva, že jo. Tak, no to asi v tom baťohu nechám. Ale ne, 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 teď ne, teď ne. Tak. Takhle, jo, zase nebere, to je takový komplikovaný, děli, jo, zase bude vzít, zase vložit, tak, no a jdeme se podívat, zase ty, na tu policejní stanici, to je něco zajímavého, tamhle v tom třeba, že ne, co? Mu to bude takhle do zádu. Ale když už jsem tady, tak to tady překontrolujem. No jasně, a bourej zase. Už zase něco lezete. Kolik vás je? Čic. My tam jde do toho auta, vidíte to? My tam normálně mátě do toho auta. Můžeme najít toho zase. Sice nábojů tam mám dost, ale přesto to přebiju. Jo, on tady nic není, koukám ani. Chce mi něco vybírat, to je vlastně. Wow. Máme viděl. A helmu? To je to fakt nějaký... Ona mu prdpatná. Jo, já musím držet. No věda, tady tohle to berem, cihu asi ne. Zase vyprdnou. No, tohle asi zatím teda fakt sbírat nebudu, protože myslím si, že na to je čas a hlavně víme, kde to sehnat, takže baťoch. Vezmu akorát si tohle. Nevím, jestli to mám fakt vyhazovat. Ale v hodně hrách to tak funguje, že když to vyházíte, že se tam vyspouny. Ale to jsem vlastně zažil u toho obchodníka, když jsem tam byl přesně o půlnoci. Tak jsem mu tam ty věci vlastně vymínil. Vlastně jsem koukal na to, jak se to prohodilo. To bylo dobrý tohle. Přelejzal. Takže mám taky pocit, že to je úplně jedno, jestli to vyházíte nebo nevyházíte, ono se to stejně vždycky vlastně vymění.
jídlo mi pomalu nějaký dochází, ale zatím to není taková hrůza. Jako jídla je tady teda dost. To jako nemáme problém. Jo, ale to už tam bude taky tím nastavením. No, tak on ještě, když to hraje poprvé a neví, co ta hra tvoří, že příště možná si nastavil. No, ta mapa není zase tak velká. My jsme si tam dali, že se to nebude vlastně vracet. Co schmělé jídlo, taky odhodím. Schmělé jídlo budeme taky potřebovat, z toho se dělají nějaký antibiotika. Ale no tak. Jdeme vůbec dobře, jdeme dobře. Tady je vlastně tohle, doleva. Co je podívat sem, to jsem možná taky nebyl, ne? No to je tohle. Tady ty dvořitě teďko. To už jsem nikdy byl. Jinak už jsem si musel začít vrábit i sekery, že to tady docela rychle odcházejí. Jo, mi to vyšší tohle. Čekal, že to je tak rychlý. Už se to jenom mě vyrojele. Jsem si to myslel, že tady nic není. Jo, tyhle ty šutry se by tam normálně vraceli. Ne, jo. Tak kdyby tady byly nějaký sekirky, vůbec bych se nezlobil. Zrovna ne. Hliníková ruda. Myslím, že tohle zatím moc. No tady je. Nesníst, to mi dá nějakou vodu. Nevím, jestli mám sbírat to schnilý jídlo už. No to moc místa nezabere, takých pár vrnů. Takovýhle sklad, jo.
tohle to budu zase sbírat, už mi to tam dochází. Pečivo 106. Baterku, tohle já nevím. Mám tam ještě nějaký místo na to. A to pak vím, že to pak budeme potřebovat. Ale to by se pak teď mohlo stačit. A uhlí beru, tohle taky beru. Palivo motore. Jen si vezmu jedno palivo, se vemu, už tak tam natočím. No, tyhle baterky už asi sbírat nebudu. Já myslím, že baterek už máme dost. Zatím ještě furt nemám tu elektrifikaci. Tam hodili takhle, jak to tady je. Aha. Máme to těžký, jo. Počkej, jak jde motor vyhoď. Musíme to odmíst. Tam myslím, jeden motor mám. Pořádně nevím, na co ho budeme ještě potřebovat. Ale na něco určitě. Je tam vždycky aspoň něco mám, něco málo. Abych mohl, nebo abych nemusel hned někam vyrážet. Tak, máme tady. Proč bys tam nešel? Pěti, ty jsou hotový. Tohle vypadá, že taky. Tohle tam nedám. No. Kouknu, kde si obsahuje kolik. No věda. Tohle tam asi rovnou fláknu. Ještě u sebe nechám a doplníme to. A? Teď to podle mě tolik nebude. No, spíš mě zajímají ty elektrifikace. Nemám, ta jednička mi furt chybí. Nejsou dva, ne. Že ono většinou tohle to tady sbírám, člověk to nemusí ani nějak těžit. Protože se to tady nachází skoro všude. A to uhlí je tady dost dobrý. Tak do té pece se to fakt hodně hodí. No, se máme co tavit. Takže ho jak užížu. Už má zase hlad, jo. Ježkoj oči. Už byl nejedenej. Ale co to bylo? Uhlí, jo. Má takovou divnou barvu, to není vidět. Takže to je všechno. Myslím si, že to je tady úplně všechno, že tady už nic není.
Jinak já jsem se vlastně naučil, co se dalo. Tohle mi tady. Jo. A tohle mi tady furt chybí. Já mám pocit, že i dokonce všechno už tam mám. No, většinu tam toho mám. Tam udělal trošku inventuru, takže se snažil vyházet ty věci. A tam nechám ještě. Počkej, zase nepojdu zpátky tam tudy, ale vezmem to tudy. Tady nejde to svákal to auto. Vůbec jdu. Úplně blbě. A to je jedno. Čemu tu tady vlastně jedu? To je ta fabrika taková. Tam ale vevnitř by mohly být zase ty knížky do prčic. A vezmu tady tudy. Vlezeme tam dovnitř. Tak ti budák to přece... A už tady se někdo po mně jde. Ti budák to nebylo tak špatný. Vlás někdo. Nejde. Já se tady kouknu ještě do aut. Tak vyběhli to jejich zbraní tam ta pěkných. Chanti. Pěkný moc pěkný query a už mi to zase dochází. Tak, se tady použiju tu fintu. Něco stačilo? Ne. Honošení. Takže jsem si to blbě vadí. Zase jak. Tak se tam asi hodí. Jde? Nejde. Vidíme tam ty kvéry. To jsou moc pěkný kvéry tohle. Já dovnitř, když se tam nezhledáme někde. Tohle to bych si ale možná mohl vzít. To dát jako... sem to nejde fakt. To je jedno. Musel jenom... Víte co?
potřebovat nějaký takzvané finance. Teď to momentálně toho zase tolik nemám. Ty panely nejsou nejlevnější. Vše budeme potřebovat, tak je určitě mít nebudem. Já to si tady vyhodím celý rovnou. Takové. Já ještě jsem se trefil zrovna na ten baťoch. Nevadí. Nic. Tady je plno. Počkej, to je teda prázdné. Taky mám všechny stejnou barvu. To je vlastně luxus. Tohle, jo, to je úplně prázdný. To bych měl teda přehodit. Baťoh je úplně stejný a bych to nechal letně. Ona to chvíli vydrží. To je taková jasná noc, ne? Teď mi ještě řekněte, jak se tady rozsvící to světlo. Okay. A já jsem zapomněl, jak se tady rozsvící to světlo. Pochodeňo. To je auto, ale já mám pocit, že u nás to bude úplně stejně. Jo. Tak jsme si zapli pochodeň. Jo, ale tohle beru. Já myslím, že to je zbytečný, ne? Tak. Takže tady jdeme rychle oběhat ty moudy. Já taky tyhle zrovna, ale to jsme asi obráceně. Protože vím, že to bylo tady. Ty bouby. Vůbec nic, jo. To se vybral správně. Tak tyhle už jsou lepší. Lékařství, vaření, to je všechno to, co nepotřebuju, to je absolutně. Občas někdy něco válí, ale sekrika se tady válí. Já mě skočila na toho, na mě volno. Elektrifikace 5 si myslím, že mám, nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že mám všechno kromě jedničky. Třebuji tu elektrifikaci. Kde? Ne. Vodí si to není zase ta přížrádlo. Tady nic. Co tady? Zatím ani nevím, že zemědělství k čemu vlastně se tady používá. Tohle často. Úplně čerství to není. Tohle. Motor, sekirka. Sekirky ještě nějakou dobu budu potřebovat. Pojďte se, já to snad nedostanu, jak se tady sežene ta... No, úplně všechno napad.
Můžu se koupit, ne? Nikde. Já to klidně koupím, ale kde? Čekaj, tak to je nic. Nemají ho odevříno. Tady není vůbec nic. Se nedostaneme nikam. Je tady někdo? Nic neviděl. Hajzle jeden. Elektrifikace 5 už máme, myslím si, že to mám tady ještě jednou. Oni jsou žlutý, že jo, já vlastně všechno teoreticky můžu pak jim vyhazovat, ale... Je blápo. Co tady zase kde vadí? Hej. Tady válí. Bylo to 18. Ring. A to doufám pod stejnou barvu, které mění se to. Nic jste, takže tady jsme moc úspěšní nebyli. No, protože tak všechno, jo, ještě tady malá budka. Ale... Prčec tohle. Myslím, to je všechno. Co je tohle auta? Bajzmu malýho. Co to rozbilo právě? Právě se rozbila petla hev. Mohli by z ní být aspoň nějaký plast, ne? Tak, dobrý. To oběhnu ještě tady, tady jsme něco našli vždycky, nebo ne? Já mám pocit, že tady je úplně kovový. Nic jo, nic jo. Už jsem tady někdo tady prohlídnu. Nechce se mi to tady nechávat. Nevím zatím, k čemu bych to potřeboval. To sbírat nebudu. Zase pistole. Jo, se budu mít co tady teda. Mě to tam pomalu začalo docházet. No, vydala to je. Přetavím úplně všechno. A.
65, 43, tě, co mám vyhodit? No, počkej, nebo já jí s ním. Konzervu, jednu s ním. A to bychom měli být lehčí. Aha. Tak počkej, ale já si to tady ještě uběhnu. Možná se sem vracet nebudu. Oh. Sbírat. Ale no tak. Jednu knížečku, jednu brožurku. Chybí mi jedna brožurka. Moc nevidím tě. Zapomínám. Jsme se ho potichu elegantně zbavili. Jo, ať je tady ta elektrika. Někde. Wow. Věcí. To nepoberu už. Momentálně se sem asi vracet nebudu. Sakra. Ale no tak. Tak asi budu. Asi se sem vrátím, musel to vyprdnout, scháníme tu. No tak to se sem budu vracet teda. Tohle tady nenechám. Že to tak drahý teda. To kupuju za těžký prachy. Tady to budu nechávat, ne asi. No další, druhej. Jsem tam musel prodat všechny ty zbraně. No ty bláho. Tam jdeme. Tady fakt nenechám. Mohu obět, ne? Mohu teda. No. Co zadýchal? Tady. Co nic. Měl se to. Počkej, vyhodí jeden baťoch. A už se v tom zase motám, tě. To je se nějaký styl, tě, na tohle. Na tohle tady prosím tě nech stát, pokud možno. Všem bylo tam něco zajímavého, když jsme tam lezli, ten se dal někde taky vlít, že jo. Myslím, že tudy. Můžu ještě podívat teda. Prostě myslím byly ty bedny. Nějak tady se myslím, dovnitř nikam moc nelezlo. Doufám, že se mi to tam prohodí. Oni už jsou 4 hodiny ráno, takže snad ne. No,
to nepotřebujeme, o tohle už nepotřebujeme, to mám všechno. Můžeme místy, to je podle mýho, ale na tu elektrickou pec, ne? Jedno tam mám, co mám to asi. Typu. A řadí ho všude dost. Ale mám vzít všechno, tady se nikam jinam neleze. Že ne. Pro jistotu. Ne, tady jsou ještě nějaký bedny. Nebo krabice. A. Tohle mi to vadí. Když to člověk na dálku rozpozná, že v tom nic není, ale že to jednou bedna je vykrý něco je, jednou nic není vůbec. Jako. Tak máme tady svítání, to by mělo být všechno. Takže zase jeden ten panel jsme našli. To jsou dva, dva jsem koupil, takže jich mám pět. Budu jich mít za chvíli pět. Kouknu těch aut. Až od samopalu. No. Až od to. Tak, ale já si tady teďko. Tohle určitě ne, a teď nejsem jistý tady těma baťovama normálně. Jasně. To už se tam nevejde, vejde, jo, ale to je dost velký ještě. Sakra. Je velký ten panel. Jo, obráceně. Malý věci, ty spíš vždycky někam nadspu. No. Tak ještě něco někam. Ne, takže ne. Tak. No jo, který to je zase ty. Znám. To musím mít, za nějaký barevný. Tady akorát ten. Na ty zbraně. Tady. Chcem vyházet. To nejde. Tohle. Čit z práce. Jakože tyhle, ten a ten třetí. To si vzal sekiru, blbě zmáčknul. No.
Protože parchanti jsou odolní na hlavu, teda jako. Tak, počkej, já to udělám jinak ještě. Vlastně není úplně prázdný, takže já mu tam vyhážu všechno tohle. Vypadám, já mám úplně prázdný baťoch. Co narazím. Já tam neprojdu. Je někde tamhle možná. Jo, my stejně chceme tamhle. Ne. Možná se podívám ještě nahoru. Tamhle. Flekuj to. Tak, tudy nejde projít. Někde bych se točil. Ne, prostě ne. Ty. Je to není možný. Ne, se nějaká školečka tě. Ještě ne, jo. Tady nebo tam? Tady, že jo, jsem to tady nechával všechno. Čili tady jsem to vybral všechno. Jo, nevybral právě. Tohle se vezmu určitě. Aha. Tohle taky. Tady proběhnu ještě jednou reči, teda, no jo. Tak budem potřebovat těch motorů. Nejdřív vezmeme to vrytí. Já jsem to sem určitě vyšel, kde to bylo tady. Jeden. Tohle, ještě to někde je. Ještě jeden, ale máme zase plno, teda. Okolí zase 65, váha 5, tohle vyhodím, to 68, 63, no tak, to vyhodil nějak moc. 56. Jsem to vybíral. No to je jedno. Ale to asi jedno, já to tam pak do toho baťohu zase přehážu. Zpátky. No tam asi nechám. To už zase nějaká ta bouře. Sečná. Moc to je. Co tady je furt? Tak, ještě jednou. Nerad přišel.
Vision, ty mě ničeho tolik snad potřeba nebudu, ne? Tak jich tak můžeme potřebovat. Už tam jeden mám, teď tam mám druhý. Není prdím, tady nechám. Ty samozřejmě nenechám je. Nebo kde? Ten panel. Solární elektrárny tepelného. To nemáme. Co si jsem jistý. Sekírka. Počkej. Tak to. Jo, já zapomínám, že to furt musím držet v ruce, že mi nestačí, že to mám u sebe. Dneska 10. den u prčic, jenom nekoukám. Máme mít další hordičku. To není zapomenout, jo, to za chvíli vlastně. Tak mu. Počkej. Tak to na tu policejní stanici už nejedu, ty. Nebo ještě. Prošvihnu hordu. To asi vždycky stejně uvidí, jenom tam, kde jsem já, že jo. A vlastně já jsem panel vzal, tohle jsem tady nechal. Tudy nevyleze? Vůbec jo. Věci nahoře. Počkej. No, vím, že... Takový komplikovaný tady. Rozebrat. Celový ingot, železný ingot. Aha. Ty klasické sekry jsou, takže to všechno máme. Ono prčic, nejde to, jde to takhle rovnou. Tohle, tak neznám. Železná díka. Jo, a tak to nikam jinam. Takže hasičský sekry dávají to ocel, ne železo, ale ocel, co to je prdlik, nebo jak se tam tady říká. Ať hemr, ti železo jenom. Dobrá. Už tam je, no. No. To je muselo... Možná zase přitížený, jo. Je zase o pár deka. Prčic. Jí zdlouhavý tam ještě, jak se sem nedá najet s tím autem. Ono by to asi šlo. Trošku bojím, ale že ho tady rozmátím. Takových panelů, ty máme. Tady je čas trošku, 11.31. Takže tučky, dovolte mi, Maťo, že jo.
Myslím, nedá. Jo. Tohle si dám zatím sem. Dáme sem. My zkusíme přeházet tyhle ty věci. Nic. Tak, právě takhle, si dám takhle, si dáme sem třeba, si dám třeba sem, tak, s tím. Takže, a myslíte si, že jsou úplně všechny už do mrtě? Myslím, že jo, že jo. Jo, tamhle není, hele. Když něco je, tak já to tam přehážu. Třeba sem. Dvanáct hodin. Za chvíli začíná horda. Normálně. Ještě jednou. Ještě jednou tam jdu. Tohle je docela dobrý místečko, ne? A tady ještě jeden kontejner. To jsme nekoukali. Wow. Ale zatím nevím přesně, k čemu budu potřebovat. Ale zase to bylo určitě nějaký materiál. Bláho, mi to nedají normálně, normálně mi to nedají. Tam něco blbě? To tady je nahoře. Aha, nám dosáhnu takhle. Ne. Jak to, že tam nemůžu vlíst? Tam přes tohle to nechce. Je to nějaká finta? Co to bylo za fintu? Není finta fňa. Tak. Takže tady jsem to prošel komplet, jo? Jistě. Tak. Vyběhneme ještě nahoru. A pojedeme domů nahoru. Takže jsem zase do té policijní stanice nedojel. Můžeme najít. Tady je jedině kůví, to víme. Neříkajte, že ty baráky jsou všechny stejné. Tady, že jo? Tady. Ale to si ze mě ta normálně ta hra střílí, tyjo. Ona mi tady krmí těma panelama, ale normálně se chechtám, protože jsou mi k ničemu, protože já jsem, nebo tahle postava je totálně elektrikářský analfabet. Takže si ocelová mačeta. Ber. Neberem si tohle kámen, neberem, tohle neberem, cemence vemem, ty cihly ani nevím. To neberem. Železnou rudu si vemem. Protože já umím zapojit tak akorát, nevím co.
tohle je tady dost. Člověk ani nemusí pořádně kopat. Já už jsme zase přitížený. Jdu si to do ruky. Já koukám, že jsem měl asi rozebírat tu díku. Je právě přijdu od nůž asi. Jdeme si to dej tou mačetou. I se nám s tím dělá hmotnost, hele. Jenom tím, že jsme to rozebrali. Ale ještě rozeberu. Tak. No asi zase jdeme, no. 2 hodin. Jo, 14, to je už. Mě čas tady kvačí, no. Ono je to od 7, ale... Máme tvůrci, jestli by to viděli, tak se budou chechtat, tyhle se budou zavřít a popadat. Já tady můžu vybavit celou elektrárnu, ale vlastně nemůžu, jo, počkej ještě. Protože jsem totálně úplně na to blbej. Jsem zase přitížený. Čekaj, zkusíme tuhle fintu. Čestky mi dej. On to už zase nedrží, on to držel celou dobu. Teď se nerozeberu něco jiného. No duha je. No, kdyby nebyla ta horda, tak prostě pokračuju, ale já musím domů. 67 ze 65, jo, prčic. A nevím, co mám vyhazovat. 56. Prčic. Rozdělit. Vyhodit. Dobrý. Tak. Už jsem zase úplně na druhé straně, že jo. Takhle. No, ale se tady nelzeš teď, člověče. Nic přehazovat nebudu, rovnou jedu. Kdy? Momentu nech bejt, neberem. Mě to moc nelíbí. To by žile. Když on to auto pak dostává a hity, no. Jedu. Teď to nepřejedu, jo, jdeme vlastně půl doprava. Bude se nám to zase vyložit všechno, když ty baťovy jsou přitížený. Jo, to byl můj domeček. Tak, tady jsme byli, to jsou ty auta. Tak to nejsem musel na úplně na špatným místě, tady mám tady ty suruny takhle pěkně po ruce.
to nejdůležitější hud nemám. Tam stejím. Krásně vykáde, kláda se tady válí. Je se tady krásně vykácel. Počkej, já to tady vlastně neotáčím, abych vystupoval. Abych tam spíš nevystupoval do té zdi. Má nějaký problémeček, ať... Tak, kam to dáme? Uj, narazili to. Zdi. Chcete udělat trošku méně místa. Tak, jsme doma. Ahoj, babi. Kolik je 16.03? Pravdě řečeno, vůbec nevím. To musím udělat takhle. Ale je to takhle nějaká hoďka. Hordu asi necháme na příští díl. Takže, já se tady pro dnešek s váma rozloučím, díky za pozornost, jestli máte nápad, si náhodou nějaká finta na to, na ten skill toho elektrikáře, jestli si to fakt musím mít koupit, nebo jestli se to fakt dá najít, to nevím. A já to zkusím někdy zjistit a v příštím díle Horda a zase jdeme schránit ten elektrikářský skill. Takže zatím díky za pozornost, mějte si pěkně a naschle.